jsem tu hodněkrát startoval, ale naposledy tak před 10 lety možná. A naposledy před 3 lety, ale to jsem měl v tréninku těžký crash. Takže znova, a ještě navíc jsme včera přijeli pozdě z pracovních důvodů, takže jsem neměl možnost si tu trať projet jenom karavanem z cíle do startu. A na vodě jsem už taky několik let nejel. Takže pomaličku jsem si na to zvykal. No a poslední jízda mi teď vyšla už dobře, takže jsem spokojený s časem. Já zde ještě výmově jednej zkučnosti do AMK, jak se tak jak jsem říkal, včera jsem byl spokojen, ale dneska moc spokojený jsem, protože první jízda mi nevyšla z důvodu, já nevím, prostě závod byl zastavený kvůli havarii. Dlouho jsme stáli a auto mi nešlo natočit, problémy s tlakem paliva, nevím, co se mohlo stát a auto nejelo, takže jízda špatná a závod tím pádem odepsaný. No a tuto druhou aspoň jsi zkusil nějak? Tu druhou prostě nevím, co tam bylo. Samo od sebe prostě auto jede jak z partesu a tak jsem aspoň trošku tak. Důležité, že jsem vyjel nahoře a závod je dokončený.